No takže dámy a pánové, zdravím vás všechny u další epizody s Rimmerem Company of Hero 3 na tomto kanále a i hned v začátku téhleté epizody musím na rovinu říct, toto bude opravdu velice těžký boj. Totiž německá armáda, neboli samozřejmě Wehrmacht, lépe řečeno, se zakupali ve městě jménem Potenza. Tohleto město je pro nás opravdu velice důležité. Je to totiž logistický úzel. Město, které má železnice a hlavně také přístup k moři. Totiž pokud se podíváte sem, tak toto město má tady v tuto chvíli tuto nádhernou křižovatku, která vede právě že až do města jménem Bari, kde máme za úkol osvobodit naše výsadkové jednotky a zlikvidovat toto město, aby jsme měli podporu větších samozřejmě lodí, které se můžou nacházet právě že v tomto středozemním moři, a tím pádem jsme měli podporu i u dalšího obléhání měst či ničení nepřátelských sil, které se nachází po celé mapě. A to je pro nás opravdu velice důležité. Ale v minulé epizodě jsme ztratili opravdu velké množství mužů. Na rovinu říkám, naše britská divize byla docela dost velice rozprášená a museli jsme se stáhnout. Proto posíláme další posilu v podobě samozřejmě našich Yankeeů, který mají bazuky a hlavně Shermany. Jsou opravdu velice silní, dokážou v celku popravdě rozstřelit jakýkoliv tank během chvíle a hlavně mají možnost udělat výsadek. Tím pádem můžeme nepřítele docela překvapit. Což znamená, že dostaneme tuto armádu, kterou máme zde, právě že sem, aby jsme zvítězili a rozdrtili nepřátelům jejich koule. Jinak mimochodem, Memero Aspartus, a ještě jednou vás vítám u další epizody z novinky jménem Company of Heroes 3 na tomto kanále. No a já už to lidi v tuto chvíli nebudu zdržovat nějakým blábolením o tom, jak tato taktika bude opravdu velice úžasná a nemůže se nic posrat, a jdeme dát další tah, protože samozřejmě naše jednotky jsou v tuto chvíli opravdu velice vysílené. Máme tady bohužel jenom jednu jednotku, která samozřejmě nemá ani podporu dělostřelectva. Proto bych tady musel tady v tuto chvíli zničit tuto loď a tím pádem zneškodnit konečně i zásobování nácků a hlavně také podporu dělostřelectva nácků, protože náckové, pokud mají dělostřeleckou palbu, o bože můj, to není sranda. Takže přesouváme tuhle jednotku pak sem, pak budeme muset samozřejmě vylepšit nějaké budovy, což by bylo fajn, protože tady máme nějaké body a můžeme se tady v tu chvíli samozřejmě zvýšit množství lidské síly, co by nám dodalo právě že populační limit a možná něco více, ale nevím lidi, nebudu to radši riskovat a počkám si teda do dalšího tahu. Takže dáme další tah. Ano, je to tady, náckové si řekli, že bude dobrý nápad za nás zase zaútočit u města jménem Karseta. Město, které má samozřejmě v tuto chvíli jednu věc, a to, že se tam nachází palivo. A náckové palivo potřebujou, takže na nás zaútočili a my jim nakupujeme prdel. Takže jdeme spustit bitvu, tato bitva bude opravdu velice rychlá, bude také pořádný blitzkrieg, kde nakopeme šunky každému frickovi, který se k nám dostane. Doufám, že to bude nějaká bavorská divize, třeba na tom nechá nějaký klobásky a pivíčko. Možná bylo fajn, když v reálu klobásky nejím. Včera, když si pamatuju, když jsem jezdil na kole, ono určitě víte, moji historii, kdy to vyprávím častokrát na streamech, jsem kurýr a někdo si nevyzvedl zakázku, tak jsem dostal jí do zadarmo a na rovinu říkám, nenávidím, když někdo dělá úplně očouzený maso. Popravdě jako nejhorší věc na světě, co jsem kdy v životě jedl, je maso, který je extrémně očouzený. Normálně prostě vezmete maso, dáte ho upíct, ale děláte ho na kouři. To je fakt hrozný, to se nedá někdy tak jíst, když to děláte a poserete to. Ale jo, měl jsem jí to zadarmo, takže jo, je to fajn. Vypadá to, že v tuto chvíli můžeme postavit teda divizi tady sklad vozidel, tím pádem aspoň zajistíme si nějaké čefíčka, což by bylo opravdu velice dost jako žádoucí. Kvůli tomu, že za prvé čefíčka mají kanony, které používají normálně klasické Shermany, což nám dává opravdu velký výhody v tom, že máme rychlej tank, který sice vydrží úplný hovno, ale má samozřejmě výhodu v tom, že má silný kanon. Takže bychom měli rozdrtit nepřítele opravdu velice rychle a neplejtvat našima zdrojema, což je vždycky úžasná věc. Tak hodíme si sem výsadky, které samozřejmě zajistí další munici, protože munici budeme potřebovat kvůli raketometům a hlavně samozřejmě dalším zásobám či letectvu. Takže prosím vás, naházíme sem nějaký zásoby, už to sem letí. O ano, už sem letěj, paragány. Normálně máme tady paragány.
Takže vypadá to na to, že v tuto chvíli můžeme získat konečně zásoby. Tak si vezmeme všechny zásoby. Všechny tyhle ty drahokamy. A máme to tady. Tím pádem jsme získali samozřejmě všechno. Máme dokonce i pěchotu. Já bych jim dal rovnou bary, ale na to dám už munici, protože nemám palivo. OK. Palivo je to, co zajistíme tady v tuto chvíli, takže jdeme sem. Vojenskou sílu a najednou vezmeme ještě tenhle bod, ať samozřejmě Němci nemají ani zásoby, protože Němčouzi si ty zatracené zásoby nezaslouží. Takže určitě bude fajn tady v tuto chvíli zajistit si ještě tu podporu těla z těch krásných M8ček. My nemáme čefíčka, aha, tak já jsem úplně v prdeli, jestli tady na mě vyjede nějaký ten pořádnej, no co si budeme, třeba Maus nebo něco takového, ne Maus, ne, to je šílenost, spíš PS4, tak by byl úplně totálně jako docela v háji, protože to si budeme, ty PS4 do prdele vydržej dost. Na rovinu říkám, PS4 je docela dobrý tank, samozřejmě není to úžasný tank, ale máme tady první kontakt. Hoši, máme tady kontakt, stavujte se. Já tady udělám nálet, střemlavý nálet, chlapi, to si užijete. Takže letectvo a jdeme tady po vás pěkně vystřílet, co máme. Ty vám mě utekli, ty svině. Jsou čuráci. Tak chytejte tam granáty. Chytejte granáty, vy bastardi vychcaní. Já si zatím obsadím další body, který tady mám. A vezmu si to tady pěkně. Ty vole, oni mi utíkají. Oni jsou takový bastardi, ty vole, tady normálně. Tak já sem hodím další posily, hodíme sem jednu posilu tady tohle z toho, obsadíme si tady tohle z toho nejdřív a získáme tím pádem další body, ale tady už samozřejmě dobíráme nácky, tím pádem bude to docela v pohodě. Tady tohle ta divize je docela v prdeli, protože tady kropí o 106, my tady máme tu divizi, jo, tady ta divize, která se musela stáhnout, protože co si budeme, tady bylo nácku 3 prdele, takže vytáhneme z naší armádo a už mají kůň a tanky. OK, tohle vypadá docela na velký průser, protože už mají nějaký vozidla. A já nemám tady žádný ty blbečky. Hoďte na něj granát, chlapi. Hoďte na něj granát. Hoďte na něj styk už. Tak, hodili jsme styk už. Bum. Zásah poškození a ohromení jednotky. Což je paráda. Takže samozřejmě náckové na nás dobírají zase. Takže jo, určitě bazuky, kamaráde. Potřebujeme, vy se stáhněte, potřebuji, byste byli tady. A samozřejmě vám dám tady z radostí sadu M18 nebo 19. A teď můžete střílet opravdu rychle proti nepříteli. Takže vy se stáněte, chlapi. Vy jste úplně teď v prdeli, protože samozřejmě nepřítel má bazuky a všechny tyhle ty věci. Teda bazuky, pardon. Má teda kulomety. Normálně já dneska perlím, dámy pánové. Já dneska perlím, jak by někdy byl perlič. Tak vypadá to na to, že v tuto chvíli můžeme samozřejmě nepřítele tady ohromit dalším granátem. Chytej ty jedna plechovko fašounu. Máš to tady, bum, yes. Je po něm, tím pádem jsme zeškodnili další divizi. A máme tady nějakou pěchotu, takže si přesuneme sem a obsadíme tento bod. Protože samozřejmě naše jednotka, která je tady, samozřejmě, jo, ztratila kulomet. Paráda, vy jste ztratili tu jedinou věc, kterou se nám vylepšil. Jo, to se stává. No, tak M8 vytvoříme tady a tím můžeme tady pěkně potrápit. Vezmeme další divizi a zautočíme na ně tady. Máme tady vojenskou sílu, tak proč na ně nezautočit z boku, že jo, trošku je flankneme. Aspoň získáme lepší, efektivnější způsob boje a obsadíme si tyto body. Protože tyto body nám dají doopravdy docela dobré věci, ale mě získáme rychlejš body, aby jsme ty fricky nakopali do prdele. Takže jo, za chvilku budeme mít M8 tady a máme to tady. A cože? My tady máme panter? Ne. Oni mi tady dělají radost, ty vole, pantera mi ještě pošlete. Nechcete mi náhodou ještě poslat sem normálně tigra a 40 dalších tanků? Ty vole, ne. OK, tak tohle je v prdeli trošičku. Já nemám totiž dobrý zbraně na ně. Takže utíkáme, spojíme se tady a zautočíme na ně M8, který mám zde. Přímo vůbec úplně nejlepší zbraň, co jsem proti tankům, ty vole, úplně geniální. Tak si musíme postavit bazuky přímo. A tě tady máme, že jo, proč by ne? Tady vystřed nějaký ty fricky, hodíme sem granáty, ať si užijou, blbečci. No ale panter je tady, no, tak ty vole, jedu, chlapi. Schovejte se tomu zasranému tanku. Potřebuji tady výsadky. Tady máme výsadek, máme bazuku už připravenou, ano. Takže prosím vás, zapte tady náckoše. A my budeme využívat tu bombu, takže chytej bombičku. Tady samozřejmě využijeme bomby taky další, zničte tu svini. Ono se to odráží. No to mě poser. Normálně tak tohle bude muset opravdu rychle zvítězit, tuhle bitvu. Oni mají docela dobrý síly, ty vole. Tady mají docela dobrou sílu. Takže budeme muset tady trošičku jako stáhnout se. Stahujeme se, chlapi, stahujeme se. Rychle. Divize nesmí tady chcípnout. Tak hele, další granáty. Hoďte na něj další granát. Zničte tu svini. Pořádně ho zneškodněte. A raketový nálet. Já nemůžu na něj hodit rakety, bože. OK, ta osmička tady ničí ty vojenské divize. Paráda. Vemte tady pěchotu a jedeme. Jedeme, hoši. Musíme ten bod získat zpátky. Ohohoho,
ten minácek tady dostal pořádnou ránu, o, do prdele, to se mi líbilo. Tak, hoď na něj granát. Hoď na něj granát, střílejte, střílejte, chlapi. Ta M8 z boku, jedeme, jedeme, jedeme. Už se tam pěkně najďte. Jedeme, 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 musíme tam pěkně stříhat do něj z boku. Ten pantar nebude tušit, co trefilo. Ne, on mě taky trefil, kurva, to je jeden zasran. Pojpal do něj, zásah z boku, nic mu to neudělalo. Zasáhni ho, stejně jako Fury, do prdele. A ano, máme to tady. Zvítězili jsme, paráda, náckové se stahujou. Úžasné, vítězství je naše. A my jsme získali tím pádem efektivně nějaké další body pro vítězství a hlavně slávu pro naše americké výsadkáře. Paráda! No ok, vítězství přes to, co je naše, a tím pádem jsme získali palivo a hlavně samozřejmě zneškodnili částečně německou divizi, která už se rozpadla kompletně. Takže tím pádem úžasná věc, nemusíme nic řešit a tady na nás zase útočí nepřátelé. Takže budeme muset tady v tu chvíli s naší armádou zničit samozřejmě nepřítele. Je to opravdu velice těžké, mají tady bunkry, mají tady všechno a já doufám, že se nám to podaří, protože já nechci mít žádné ztráty. Ztráty jsou jenom propadavky. I když vlastně ne. Relativně, když se podíváte na Římany, tak ty použili taktiku proti Kartagencům takovou, že vzali ohromnou armádu Římanů a všechny nechali částečně pozabíjet. Jako svý jednotky, tím, že nechali je... No, rozdupat slony. Jo, Němčouři a někdy i dokonce Římani mají velice zajímavé taktiky. Tak, jdeme obsazovat ty body, máme nějaký body, protože to si budeme, body jsou důležitý. Ty já nesnáším, jak tenhle jsem idiot, musí vždycky na začátku komentovat. Takže vždycky, když točím ty let's playe, tak si musím chvilku dát pokoj a pak jenom takový to, no tak už prosím tě, dokecej a tyhle ty věci prostě a tak dále. Já ty potřebuji tohleto, flamethrower, protože samozřejmě plamenomety v Company of Heroes trojce. Olala, to jsou jak reální plamenomety ve skutečnosti válce, takže ano, bude to krása. Takže se uvidíme sem tohleto. Potřebujeme tu pěchotu, pěkně plameneme 30 dalších, ale pojďte ke mně blíž. Pojďte ke mně, miláčci, já vám dám radost v podobě plamenometů. Takže, už máte za chvilku plamenomety hotový? Ano, máme plamenomety. Takže paráda, další infantráci, pojďte sem. Víte o tom, že vlastně moje rodina částečně v reálu bojovala vlastně za Brity? Já vím, že třeba jako jedna část mý rodiny bojovala za Američany v Pacifiku, co vím. Což vlastně byla ale rodina, která tam zdrhla předtím a byla už tam docela dlouho. Moc o ní teda nevíme, ale víme, že tam možná bojovala, což jakoby, dal by se říct, že buď bojovala na Normandii, anebo bojovala tam. Nikdo přesně neví, o té rodině moc teda nevíme, pak víme, že byla z Kanady nějaká, takže ano, tam myslím, že bojovala u britských jednotek. No a nakonec víme, že jeden můj strýc, který je vlastně z Čech, tak bojoval za Brity. A pak vlastně dostal infarkt a umřel někde v... Dal by se říct... Kde on umřel? Myslím, že umřel v tom, on šel jednou do moře a trefila ho normálně... Jakoby... Jak se mu říká? Trefilo prostě šlak a umřel ve vodě. V Izraeli, ano, v Izraeli. Protože byl v Izraeli, tam vlastně sloužil, vlastně bojoval u Tobruku a nakonec vlastně usídl v Izraeli, kde vlastně nakonec teda umřel. No a... Pak vlastně jsme měli jednoho a dva, možná, kteří bojovali ve Wehrmachtu, ale to jako je prostě normálka, že? Takže, hodíme sem normálně granáty, pojďte chlapi, hoďte tam pořádný granát, ať ty náckové vědí, co tady mají všechno se pocítit. A je protitankový granátový dělo, takže paráda. Konečně můžeme mít si nácky lépe. Já si tady v tu chvíli postavím tohle, abych měl ty M3 Stuarty, protože ty M3 Stuarty jsou fajn. To je docela dobrý tančí popravdě. Je to dobrá jako scout věc, ale relativně je k ničemu částečně. Je dobrý, ale je popravdě k hovnu, protože samozřejmě tenhle ten tank má jeden problém. Penetrace a hlavně samozřejmě armor. Ten armor stojí úplně za biliš prdel. Je to samozřejmě docela dobrá věc, pokud nemáte samozřejmě podporu, ale co si budeme. Radši bych byl teda za něco lepšího. Tak. Náckové samozřejmě tady v tu chvíli dělají problémy, je tady kropíme, úžasný, samozřejmě střílíte docela dlouho, opravdu by bylo docela dost rád. A už se mi jede tank, no ne, ne. Chlapi, já si pro vás něco připravil. Už to sem jede, Štugi, chlape, hello, přijel jsem si pro tebe, Mr. Bean už letí. Takhle, už tady máme další ránu, ale štuplně, no, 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 yes, oh, ano, zničený další Štugi. Tak, zapte ty nácky, víte, že už utíkají, paráda, získáme palivo, ano, vyzkoušel jsem naše dělo, takže paráda. A vypadá to na to lidi, že máme už tady Stuart, ale to budou stát hrozně moc paliva. A to mi nevadí, my to koupíme, kupuj.
koupeno a jsme spokojení. Takže, máme tady divize další, vy střílejte chlapi, škoda, že nemůžu střílet héčka proti ním, to bylo docela jako cool. Vy jste mohli střílet vlastně héčka, ale oni vlastně héčka nemají, oni mají jenom APčka. To je za škoda, protože samozřejmě vy můžete střílet, ale ono to dělá úplný hovno. Jo, to dělo z celé své tady úplně k hovnu, co si budeme. Tak já přesunu plamenomety sem, proč běžíte tudy? Proč běžíte tudy, vy blbečci? Ty to můžete obejít? To jsou idioti. OK, no takhle, tady máme další problém. Nepřítel má tady kulomet, ale my máme samozřejmě plamenomet. Takže chlapi, hoďte mu tam pořádnou ránu. Jednu, hoďte jim tam na ránu pěkně, hoďte jim tam granátek. Ať si užijou pořádnej. Čum, už to letí. Ano, zabitý. A my tam posíláme Stuarta, chlapi. Já vás tady budu muset stáhnout, protože samozřejmě tady naše armáda už to docela utrpěla. Takže pojďte chlapi sem zpátky. No a my jdeme obsadit tenhle ten zatracený bod, ať konečně získáme palivo. Protože samozřejmě Britové jsou víc na suchu a důležitější mají palivo, než normálně Frickové. Jako na rovinu říkám, normálně Frickové mají menší potřebu paliva v téhle hře, než klasicky normálně Němčouři, teda Britové. To je fakt jako úplně strašný, jak ty Britové tady sosají to palivo víc, než mlíko z Cecku královny, když vím, že tady byl král, takže... Ne, nebudeme na to myslet, žádný sosání něčeho z krále, v žádném případě. Jestli někdo v tuhle chvíli se pousmál, schoříte v pekle. Takže, můžeme si postavit další dělostřelectvo, ale já bych to viděl na tanky, ale hlavně samozřejmě tady uděláme to, že budu muset stáhnout tady tu divizi a vyměnit další podporu a zabít tyhle ty borce. Tak, do něj stílej, prosím, znič to všechno. Znič ty všechny jednotky, které tady jsou. Vy by to chtěl Sherman už, ale jo, bude mít teda Stuart zatím, no tak ale. Postavíme si pěchotu, je potřeba další divize, už nám tady docela ztrácíme tím, jak nepřítel má sílu. No a my tady dáme samozřejmě potom jim granáty a tyhle věci. Já hlavně tady využiju všechny tyhle granáty, které mám a rozstřelím tyhle borce. Tak pojďte chlapi sem, oni utíkají, oni vědějí, co na ně čeká vždycky. Ale už se stahují trošičku, takže paráda. Já si obsadím tenhle ten bod a pak je budu muset stáhnout na chvilku. Nechám tady ten Stuart, to tady drží samozřejmě. A vypadá to na to, že samozřejmě nepřítel je zde, utíká, takže paráda. Já si tady stáhnu ty pěšáky všechny, abych tady mohl samozřejmě doplnit stavy. Takže běžte chlapi zpátky, vy taky, a doplníme stavy, protože samozřejmě nepřítel nás docela potrápil. No já sama se lidi za chvilku ozvu, budu mít všechno doplněný a připravený. Nouky lidi, v tuhle chvíli jsem konečně získal nějaké body zpátky a hlavně i vojenskou sílu. Takže paráda, ale náckové nás obíhají. Ty vole, ty svině si normálně dovolujou. Vy kurvy s STGčkama, vy si dovolujete. Tak vám tady dám radost v podobě Brennu. Zbraně, která je velice oslavovaná všema, ale já tady stavu pichotu. Ty vole, tady se nečekal, že budu mít všechny ty vojáky. Normálně tohle se nečekal, že tady mě bude čekat normálně divize celého Wehrmachtu. Takže zapte všechny tyhle borce. Zničte ty kurvy. Já tam budu potřeba plamenomet tady asi u těch borců, co za chvilku. Takže hoďte tady inženýrům pěkně radost. V podobě samozřejmě všech těchto granátů, ale už to letí. Boing! Kamaráde, to se vám líbilo, vy děvky, co? Tady na nás samozřejmě ty vole, oni všichni chcípli. Co tady děláte, že všichni chcípáte? Je tady sniper ještě k tomu, ty vole. Normálně mi tady ještě připravili snajpra. No, chlapi, takže si posílám Shermana sem, abyste věděli, co to znamená dostat po prdeli. Takže sem bude muset poslat divizi, kterou máme tady a zabít toho skurvenýho snajpra, který mě tady sere víc než cokoliv jinýho. Zapte tu svini, ať ten chcípne instant. Ne, ty vole, proč mi to vždycky neřekne, tam granát třeba, nebo něco takového, to nesnáším na téhle hře. Tuhle tu jedinou píčovinu. Že vám to prostě neřekne, hele, je tady sniper nebo něco takového. To vám prostě ta hra nedokáže říct a je to pak docela velký problém, když se vám tohle to stane. Zapte toho snipera, který bude určitě tady. Není tady už, takže paráda. Jsme tady vyplejtovali docela munici, ale nevadí. My zastříjeme tady nácky a pošleme sem Sherman. Sherman už je ready, za chvilinku. No jasně, že tady ten sniper je, on už utíká lidi. Tím pádem zabitej. Paráda, my obsadíme tenhle bod a samozřejmě si potom obsadíme ještě tenhle bod, který mi tady zabírají Frickové, takže si pro ně jdeme tady jako trošičku s radostí. Takže Sturman, nebo náš Stuart, Little Stuart, Mišák Stuart, ano, Mišák Stuart, jestli znáte tu pohádku, jste OG jako já. Takže jdeme si tady sebrat ten kanon, počkej, ty vole mi tady fakt jako rozstřílej ty vole ty náckové, utíkejte chlapi. Tak. Divize, co máme tady, pošleme sem, ať to tady drží. Já tady mám samozřejmě Sherman, tak
pošlu jim tady všechno ještě s radostí. Dáme tady ještě vystavit další tank, ale na to nemám už síly. Takže se musím chvilku počkat. To nevadí, my si počkáme. To je pohoda. My si počkáme jako v pohodě na všechno. No a vypadá to, že nějaké se jako snaží o to palivo. Takže vypadá to na to, že v tuto chvíli my jsme tady ztratili tu skvadu. Děláte si ze mě prdel! My jsme tady reálně ztratili tu skvadu. My jsme tady ztratili skvadu tím, že blbečci prostě tady chcí. Yep. Klasika. Klasička. Takže, obsadíme si bod, zabijeme nácky. Náckové, jsme tady! Připravte si pořádný pancifausty, už jsme tady. To vám jako docela neradujte se. Oh, mají taky fakt pancifausty, tak je zabij. Zap ty kurvy. Tady máme co minomet ještě k tomu, no víš, že jo. A nám došly jednotky za chvilku, takže máme tady pěchotu, paráda. Pěšáci můžou obsadit tenhle bod, aby jsme samozřejmě tady získali všechno zpátky. My se tady dostajíme tady aspoň ten Valentín, který je k ničemuhle popravdě docela užitečná věcička. Takže uděláme tady sapra a samozřejmě by byl dobrý nápad obsadit si zpátky ty body. A tady máme co? To je co tady to za zbraň? Vypadá to, že je jako Panzerfaust? Ne, Bren. Vemte si Bren, chlapi. Bren je fajn. Bren je úžasná zbraň. Takže vidíme zase nácky, je gry, jasně. Prosím vás, zapte tady. Takže tady mám někde toho snipera, nebo co? Protože tady by někde být, a tady mám divize kulometů, tak je tady prostě zneškodní. Tady mi to trošku zabírají lidi. Nevadí, my to zvládneme, my to musíme zvládnout a obsadit další body. Tady vidím jeden bod, tak ho tady pěkně sebereme, pěkně i s tím Shermanem, ten Sherman nechám tady. Pro jistotu, protože samozřejmě podpora je jistota. No a tady vidíte, že tam mám docela velký problém s inženýrama, tak jen tam hodíme granát. Chytejte vy kurvy, další Valentín jde. Britové už jsou ten v tanku, tak je to paráda. Tak zapte tady, snajpera, ten je nejhorší, tak ho zapte. Zapte tu svini, ty vole, to není problém. A je po něm, jednotka drhá je mrtvá. Úžasné. Tím pádem my tady máme divizi, tak přesuneme sem. Jedna divize obsadí toto a druhá divize obsadí toto. Tím pádem inženýři, pojďte chlapi sem. Vy obsadíte tohle, stewardci pojede tady. A my už tady sebrali další pozici, takže dobrá zpráva pro nás. Úžasné. Jen teď musím dát se Brenny, co? Aby jsme měli nějakou výhodu. Takže pojďte chlapi sem, pojedeme tady. Ty vole, kolik těch frisků skurvených tady najednou je, do prdele! Tady najednou jsou všude ty friskové, tak se stáhneme tady. Vy tady obsaďte tohleto, ať tady máme aspoň nějakou podporu. A vypadá to, že Stuart tady řeší další problém s frickama. Takže tady máme aspoň ten Valentín, tak si tady vyjázní jako radost. Takže, náckové jsou tady, vypadá to, že náckové jdou po mně ze zadu. Ty vole, zadu, kamaráde, to se nedělá. Tak obsaďte tenhle bod, ať se zbavíme tyhle borce. Schovejte se do baráku, schovejte se do baráku. Tak. A tady už máme radost, takže chlapi, Valentín mám nakopé prděl, to není jen Stuart, jo? Takže už máme tady pěkně divizi, pořádnou divizi. Takže zabití, pěkně, ano, sebereme si bodíky. Žádným případě nenechám ani kousek paliva náckům. Takže prosím vás, zapte tyhle borce, běžte do nich, kamaráde, běžte do nich. Pěkně z boku ještě. Ten Sherman to tady drží, samozřejmě, proč by ne, že jo? Stuart je tady mrdá, jak 106. Takže zapte každou divizi, která tady je. Pak si tady opravíme ty tanky. Tato divize tady čeká, krása, můžeme udělat podporu, ale no já nevím, jestli by to byl dobrý nápad. Takže aspoň tady posuneme tyhle borce. Trošičku, ať tady aspoň kropěj, třeba jako podporu. Tady můžete vidět, že nepřítel jako docela, no, stráda. Což mám rádost. Tak získáme tady další bod. Stuart byl mrtvej, oni ho zabili minometem. Vy kurvy! To byl můj Stuart. Ale já si udělám jednu věc. Já si udělám jednu věc. Shermana vám tam pošlu, kamaráde. Shermana, to je tank, co vám udělá radost, hoši. No jo, pojďte chlapi. No jo, minomet vám tady jedu pryč. Docela dost velká kanoníra. Otáčí se prdelí. Ty vole, to nenávidím v Company of Heroes. Jak se oni ty tanky vždycky otočí tou prdelí, aby ještě dostali ránu. Protože ten předek je prostě, no víte co. To je taková ta logika Company of Heroes, že každý se otáčí prdelí. To je prostě, jak kdybyste přišli do modré ústřice, uděláte první věc, co uděláte, otočíte se prdelí samozřejmě. Takže půjdeme sem a obsadíme tenhle bod. No ale takticky v tuto chvíli bude dobrý nápad jako podpořit se tady trošku jako pěchotou. Že pochota jako tady máme docela velký problém s nima. Že nám tady jako nedělají moc radost. Takže zabijeme tady tyhle borce. Tyhle náckové tady jsou jako docela silní, tak stahujeme se chlapi. Musím získat bod zpátky tenhle. Tenhle bod bude důležitější. Serte na nepřítele, my jedeme zpátky. My si jdeme tady v tu chvíli dělat radost. Jdeme vykopat prdel nácků. Takže prosím vás, neškodněte ty divize, které tady jsou.
No jasně, už se mi jde Šermík. Šermík je tady! Chlapi, uděláme vám radost. Sám bude líbit. Tak, pichota je tady zpátky, zase losing pointy. Ty vole, normálně, ty náckové se tady snaží, ta divize. To normálně už nejsou nějaký lemery, to jsou prostě divize. No já říkám, tyhle se snaží, to je velký problém. Takže, suppers, prosím sem. Zapte je všechny. Tak, tady už se mi jde další šermen, ten mi tady udělá radost kulometama, paráda. Tady nám to, že bojujeme, opravdu tvrdě další šermen na tyhle věci tady střílej. Takže tady můžeme zničit je granátem, zkuste tam hodit granát a sapeři, hoďte tam dynamit. Hoďte tam dynamit, chlapi, hoďte dynamit. Yes, jdeme pryč, odsud, utíkejte všichni pryč. Tak, utíkáme, Sherman to tady vyřídí, jste drazí jako docela dost, takže nechycípejte mi tady jenom tak, jo? Takže, hele, tady máme divize, tak jako samozřejmě na nás furt šijou, ale to mi je jedno, já tady mám hlavně pichotu, takže tu dělá také radost jim. Přesunuje ale tu pichotu nahoru, protože tady jako budu potřebovat velice dosti pichotu. Ty Shermany tady jako nejsou tak jako dobrý. Takže pojďte chlapi se Shermanama sem. Tady si to vyřídí ten Valentín, my potřebujeme držet tenhle jenom bod a získat tím pádem efektivně nějakou obranu. Ty oni mi tady fakt chcípnou všichni, já to z mě prdel. Ty vole! Normálně to mě poser. Paráda, zabití. Nádhera. Tady máme samozřejmě další Sherman, tak je tady trošku rozjebeme. Vypadá, že Shermany jsou fakt jako užitečná věc. Potřebuji plamenomety? Yes, potřebuji plamenomety. Takže máme si tady pěchotu, kterou tady máme, přesuneme si je nahoru, protože samozřejmě pěchota nahoře bude fajné. A získáme tím pádem další body a Shermany využiju opravdu tvrdě. Takže vezmeme si tady naše šermíky, které máme tady a přesuneme si je sem. Vypadá to, že v tu chvíli Shermany jsou docela užitečný, takže budeme mít tady tohleto a já to vidím na to, že budu potřebovat velice rychle. Ty Shermany tady. Takže šermíky, pojďte chlapi sem. Získali jsme teda bod. Ztrácíme body, ale nevadí, my se to přebereme znova. Takže chlapi, pojďte chlapi sem. Všichni se Shermanama a pichotou. Obsadíme ten bod a půjdeme na ně opravdu tvrdě. Takže postavíme další Sherman. Nebo Valentín, znova až Valentíny. Takže Valentín připraven. A potřebujeme tady toho inženýra, co? Máme tady inženýry, jops, máme tady inženýry, tak pojďte chlapi sem. Ať mi tady opravíte. Bože, ty náckové jsou prostě kurva všude. Ty volavní se prostě spawnujou bohodně víc, než kdykoliv to hrajete na menu. Takže vemte si chlapi Brenny. Máme jich tady docela dost na zemi. Docela nám tady chcíplo, tak proč bychom si nevzali, že jo? Takže chlapi jste tady znova, no jasně. Dobře, to je vy náckové, už kurva musím všechny vyhladit. Oni už nezačínají srát. Tak chtěl sebrat ten bot, ale mám tanky tam. To není dobrá věc, vybírat ty tanky a všechny tyto věci. Takže, divize, no jo, oni mi hodí ten gran a instantně ajčko. O! Yes, Valentín další, paráda, tak je tady rozjebeme dále. A jdeme rovnou proti ním. Chlapi, já si vám tady hodím granát s dovolením, jo. Pošlu vám tady jeden šermen, abyste věděli, že tohle bude vás bolet. A udělám tady pěkný masakr v podobě samozřejmě útoku šermenů. Takže chlapi, uděláme tady push, zapte všechny. Tady to opravíme ten tank, protože jsem ten tank už tady uškodili mu docela dost. Pošleme sem tady tohle, tady těm aspoň podporu jsem přijal třeba PZ4. Už je pochybu, protože nemají palivo na to ani žádný zásoby. My tady vyhladíme všechny nejácky, půjdeme sem, chlapi, vemte si tohle body a zničte je. Takže, náckové jsou tady, už mají radost ty vole. Připravení jsme tady dalšíma šermenama. Přijala mi sem nějaká flak píčovina, ano. Tak flak píčovinu prostě zničte. To není granát. Puškový granát, protitankový granát. Hoďte není protitankový granát, chlapi. Vy taky na ně hodí protitankový granát, tak tady zničíme. No jo, najednou kamaráde se tady spawnula tohle ta jednotka, paráda. No jo, frickové kámo, vy tady budete chcípat. Takže vystavujeme tady tohle a jdeme tady pěkně po frickech. Takže frickové, pojďte sem. Já mám tady další bod, takže si pěkně sedneme tady s tohle pichotou, která mi tady aspoň dá nějaký výhody, že jo. Přesuneme si sem další tančí. Kde je ten Valentín? Kde je ten posraný Valentín? Tady je. Tak. Potřebuji pěchotu. Ty chlapi. Nemám tady samopaly, ať mám ty samopaly, protože samopalníky nemáme, bohužel. Jsme britská armáda, my tohle nevyužíváme, že jo? Takže ano, mám tady ty šermeny, mám ty Valentíny, sjeďte chlapi dolů, ať můžeme tady útočit na základ. No jdeme na kopa prděl nepříteli, máme docela dost armádu velkou, šermeny jsou připravený, takže by neměl být žádný problém tady udělat velký push. Takže jedeme tam, máme všechno a já jdu prostě na kopa prděl tím náckům a nebudu se srát s nějaká bodama, já už mám všechno, co potřebuju a jdeme rovnou vytvořit tady v tuto chvíli sílu, která dokáže zničit ty násky.
Takže jdeme na to lidi, jdeme tady stěho do nich, pojďte. Sice jste mi jako poškodili tady šermeny, těma minama, který jste tady jako měli, ale to mi nevadí. Já tady mám samozřejmě tanky. Takže tančík potřebujeme tady, takže uděláme finální push s naší pěchotou, kterou tady máme. Takže pojďte tam všichni, pojďte tam boys. A jdeme tady zničit tady ten zbytek, jako tohle můžeme rozebrat úplně rychle. Můžeme rozbít tady tohle, zničte tu budovu tady, tohle je důležitější. No a vypadá to, že samozřejmě... Náckové tady se snaží, ale už jim to nestačí. Už jim to nestačí, no už. Jako jsou v prdeli, no. Takže už tady má nějakou rezervu, samozřejmě si poslali i hned divizi MP40, paráda. To je úplně k ničemu. Vám je to k ničemu teda. Skoro, že nemůžu přijít jako v kompanii, oh, teda v kompanii novýho, z Command & Conquer jednotky, to bylo docela dobrý. To bylo jako boží, jak dostal tím v kanonem přímo do držky. Tak, pichota už sem běží. Tak, o kurva, zasraný tanky ještě přijeli. Otoč se na něj takhle kamaráde, otoč se na něj flankem. Ať ten tank zničíš kamaráde, nedělej tady píčoviny. A první teda štuk je dole, takže tím pádem už jsou v prdeli trošku. A my můžeme zničit tady tenhle bot, takže já to si lidi zničím a pak se vám ozvu, protože tohle bude ještě na docela krátkou chvilku, ale vyhrajeme podle mě úplně v pohodě. Jako v pohodě to tady dáme. Já to vidím na to, že za chvilku to je vyhrajeme, takže já to samozřejmě vítězím. No ok lidi, vypadá to, že tuto chvíli samozřejmě jsme tady trošičku jako vyhráli, jenom máme docela ztrátový tenhle oddíl. Ten oddíl už je docela v prdeli. Co si budeme? Tahle ta divize už je docela v háji, ale můžeme tady využít a podívat se na to, co tady máme. Pontéza je zde a my budeme potřebovat opravy, vyžaduje. Cílové upravení nebo budovy, ok, tady už mám úplně tu jednotku v prdeli. To je úplně v prdeli ta jednotka, už úplně dostali do prdele prostě. Ale my tady máme samozřejmě poškození, protože nás začala střílet artilerie, paráda, my zneškodníme tu artinu a získáme munici a zautočíme na zbytek té pontézy. Takže my jsme měli konečně vyhrát, tohle podle mě nebude žádný problém. A máme tady tím pádem tady tenhle problém, jak trošičku, že jo, tuhle divizi. Ale to už nemůžeme vůbec nic udělat s ní. Já tady pošlujem tady tohle, tady můžu samozřejmě vybombardovat ty chlapíky. Takže jdeme bombardovat. Jdeme bombardit tady. Pěkně bombardňáky. Tak, ale tady je námořnictvo, takže uděláme tohle. Pěkně hodíme sem granáty. Až by bylo lepší teda vystřílet tady tohle a poškodit ty jednotky tady. Předtím, než tam zautočíme, ale to stejně budeme tu divizi rozdrtíme a zničím spíš tohle. Což by dělá větší problém, že budu mít tady námořnictvo a dělostřelectvo flaky. Ty bych nemohl využít potom. No ok, máme tady tu chytím pádem vyčištěnou cestu a můžeme pak zautočit. Já bych to viděl na to, že tady aspoň zautočíme potom, ale za první musíme obsadit tady tohleto kaestro, který mi tady v tu chytě jsme jako docela v pohodě ztratili. Skoro ne ztratili, spíš jako získáme. Získáme palivo prostě, získáme další místo. Palivový články znova tady dostaneme, takže můžeme si tady dělat jako co chceme. Hlavně, že vylepšit konečně už ty budovy, to bylo fajn. Že jako už máme tady celá tady problém. Zpravila tyčtě, můžete postavit samozřejmě už bombardéry. O ano. Dosažení limit. Můžeme rozebrat ty Douglasy. Já je stejně nepoužívám. Získám aspoň nějaký body. Co z toho dostávám? 4. Takže bych si mohl dělat tady bombardéry. OK, já to rozeberu. Ano, rozebrat. A postavíme si tady koupit tohle. Tím pádem získáme instantně letadlo, který může vybombardit to tam pořádně. A tady můžeme získat tady nějaký body. Tím pádem si půjdeme na vylepšení. Máme tady veteránské osádkové vozidly. Takže máme v osádky. Můžeme tady dokonce házet plošní bombardování. Se hodí. To se hodí, to se hodí. To si tady dáme a smokový prostě kouřej, no tak pod slonu si se modím taky a koupit tohleto a já mám aspoň bombardu, že jo. A tam pěkně rozbombardujeme ty fricky. No ale tady budeme potřebovat nějaký vylepšení, takže tady máme palesto. To mi může dát nějaký palivo, to prostě všechno zdroje je velký. Munici nepotřebuju teď, by potřeba vylepšit tady Salermo, který mi dá aspoň nějaký body. Tím pádem i Neapol potom, ať získáme něco navíc. A Polygemo, nemůžeme moc, už tady Montenu. Montana mi může hodit lékárničku pro ní pomoci, vylepšit lékárničku pomoci. Mě by potřeba tle. Tohle bohužel už nepůjde. Takže, budu muset být tu Pontézu, ale já budu muset počkat na další tah. Takže dáme si teda další tah lidi. A vypadá to na to, že musíme za chvilku dobít tu Pontézu. Ale dáma mi to ještě tady říká, hele máš tady jednotku. Já vím, že tady mám jednotku, můžu tady samozřejmě postavit zásoby schránky, abych potřeba píš tohle palené, postavit se houfnic. No, jako tady bohužel my ještě jako fricky nakopat nemůžeme, protože tady jako máme docela velký problém. Ta Neapol tady je z loděnice psů velitelství. Škoda, že tady nemůže něco jako udělat, jako já tady chápu, že tady tato divize tady je, ale jako já jí tady jako můžu dát hlídku, aby hlídkovala. A tím pádem aspoň získáme nějaký informace. No a dáme teda další tah, konec tahu.
No dobře lidi, ztratili jsme v tuto chvíli britskou divizi. Ano, britská divize je ztracena. Bohužel, stalo se, ztratili jsme celou britskou divizi. To je docela nahoveno, co si budeme, ale hold, můžeme se aspoň vystavit něco novýho, ne? Můžeme si vystavit totiž v tuto chvíli americké klasické obrněné divize. Takže můžeme získat aspoň trošku lepšího něco, ale teď to dělat nebudu, protože za první nemá na to tuchy moc surovin. Takže spíš tady udělám to, že vezmu tady letadla, který tady máme postavený. Už ještě ne? Jeden tak ještě, aby se získal letadla. Takže vezmu tady jednotku, kterou tady máme a přesuneme si je sem. A my nám tady zautočili, já se ještě tady musím vyléčit, chlapi. Já tady ještě vyléčím jednotky. A můžu tady dát ustoupit, anebo zautočit. Město moci, vyčistit Pontézu od německých jednotek. To by bylo fajn. Takže asi uděláme tohleto. Můžeme tady tam spustit bitvu. Takže dáme tady spustit bitvu lidi a jdeme dobývat Pontézu. Okay, men, don't let up. They're retreating. Mines. Fall back and regroup now. No takže lidi, máme to tady. Jsme tu taky v Pontéze, takže musíme dobít tohle město, ty vole, tohle bude těžké jak prase. Budeme tam muset použít snajpery všechno. Ten snajper bude muset vyčistit tyhle ty body a pak je zabíjet ty nácky. Takže budeme muset tady prostě jít pomalinku a postupně a ty nácky trošičku jako, víte co, využívat. Takže teda využívat, takže používat tady podporu. Takže budeme muset tady vyčistit všechno, já tady asi vyčistím ještě tohle. Na, jo, vyhledávačka min aktivní, takže budeme tady muset projít přes ten bod, který nám tady dá samozřejmě výhodu, já ho zaberu. A zabereme tenhle bodík, který nám dá aspoň nějaký samozřejmě zásoby. Tak. A přesuneme jednotku sem. Tím pádem máme tady toho snajpera, který bude vidět dál než my. A hlavně zabije každýho nářka, který se přiblíží. Jenom k naší jedné divizi. Dáme si tady samozřejmě sadu bazuk, protože bazuky se budou hodit, jsou tady tanky. Ty zabije, hele. Hopla. Jeden. Někde nevidí úplně ten snajper. Hello. Já mám Springfield, kamaráde. Ten tě zabije. A to posledního, prosím, inženýra. Když jsem. Yes, zastřel. Jedu. Yes. Paráda, zabitej. Tím pádem jdeme dále s našima divizema. Bazuky už máme, paráda. Tím pádem máme tady v Suchy samozřejmě znič most. Ne, já jsem se lehko, že znič most. No ale vypadá to lidi na to, že tu jsme teda získali nějaký zásoby. Takže dobrý. A teď jenom máme odstranit tady miny. Takže můžete odstranit miny. Ano, oni ho odstranují ty miny. Krása. První miny jsou odstraněné, pánové. Máme tady další nácky, běžte pryč, běžte pryč, pryč. My jdeme snajpera, ten je tady pěkně vyčistí. Snajper je tady vyčistí, dáme pánové. Takže vy tady zdrhejte, prosím. A jenom tam střílej, prosím. Zaptem každýho. Jedenácek, dole. No ale lidi, tohle to čištění, to si necháme pro příští epizodku. Já bych to viděl na to, že tu luchy tady se má pro tohle epizodu rozloučím. Doufám, že se vám viděl ze samotného obléhání a dobývání Pontézy líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a samozřejmě pod celý content, nezapomeňte dát odběr a kliknout na ten zvoneček. Pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit i finančně pomocí členství. Stejně jako členové, kteří tenhle ten kanál podporují. A nebo i pomocí díky, který podporuje právě tenhle ten kanál finančně pomocí donatu. Opravdu bych samozřejmě byl rád, už podpořit tenhle ten kanál, pokud se budete chtít. A hlavně samozřejmě teď tuto chvíli chci poděkovat teda všem členům. No a to samozřejmě Filip Bruna, který tenhle ten kanál podporuje největším týrem členstvím a jsem mu opravdu za to velice vděčný. A potom samotný Destiny, který podporuje druhým největším týrem členství a také mu moc děkuji. V neposlední řadě lidé, kteří podporují nejmenším týrem, ale tím opravdu také děkuji a vážím si toho, té podpory. A to samozřejmě Petr Schulz, Bíťo a Starjet. Moc děkuji, vážím si vaší podpory a uvidíme se u další epizody se jmenem Company of Heroes 3 na tomto kanále.